Ty jsi strašně zajímavě v rozhovoru pro Bez frází popisoval ty pocity po knockoutu. Ať už při sparingu, kdy se ti to stalo, nebo také při zápase, že třeba si dokázal komunikovat, ale nevěděl si svoje jméno, nevěděl si, kde jsi. A teď jenom podle toho, jak jsi se rozlížel, tak ti postupně docházelo, OK, jsem v Americe, jsem tady v gymu, prostě tak asi venku mám někde auto. Jak dlouho se netrvá, než se vrátíš jako do nějakého toho normálu, kdy tohle to pomine po tom knockoutu? Tak jméno jsem si pamatoval teda, ale ten zbytek, to je pravda. To se taky těžko odhaduje, no, ale bylo to postupně, já nevím, jakoby ta fáze nějakého úplného zmatení, člověk fakt jako neví nic, tak to si myslím, že mohlo být tak třeba 5 minut, jako na 10, ale pak ještě já nevím, třeba půl hoďky je člověk takový jako hodně no prostě mimo, no, jakože člověk pořádně jako neví, že on má problém, se nějak jako je dezorientovaný a takhle. A tak je to taková věc, o který se tolik nemluví, nebo jak se to do toho radši moc se to nerozmazává, že prostě lidi chtějí vidět ty knockouty a prostě úplně yes, to je ono, jako ten mu to nadal. Ale je to takhle, kdo se o tom nějak zajímá víc, tak jako ví, že to tak je a není to jenom v bojových sportech, že je to v americkém fotbale, v rugby, to je úplně to samý. Ale ten běžný divák to zkrátka tohle nevidí. No. Dá se to pak dodržovat takovýto doporučení, že ve chvíli, kdy dostaneš knockout, tak prostě by si neměl x dalších měsíců dostávat nějaký rány do hlavy, když si v té přípravě třeba to ti musí úplně narušit tu přípravu. To je pravda, no. Ale já jsem to dodržoval teda, nebo to x měsíců. Dal jsem si jeden měsíc úplně bez kontaktu a pak jsem dal další měsíc takový jako na pohodu. A taky jsem si říkal, jako jestli to jako není málo nebo takhle, ale tak co jsem se právě o tom bavil, tak nějak bavil jsem se o tom s lidmi, co tomu celkem rozumí, tak jako říkali, že to je v pohodě. Ale jasně, no, člověk to nechce uspěchat, protože přece jenom ten mozek jako se úplně, že nechce, člověk nechce se ho mít poškozený zkrátka, no, takže jedna věc je přechodit nějaký zraněný koleno, že jo, ale ten knockout si myslím, že by se měl jako odlečit poctivě, no. Pociťuješ nějaký přesně zdravotní následky tady to, že se tomu věnuješ dlouhodobě? Protože mně přijde, že občas, když jsem se bavil s nějakým zápasníkem, tak mimo kameru to trochu třeba přiznají, že řeknu, ale s tou pamětí mi přijde, jako že se to zhoršuje, nebo jiný, já nevím, kolena a takhle. Jestli to taky jako něco cítíš? Ani za stolik ne. Nebo tak to, že nějak to tělo jakože dostává ten záhul, to samozřejmě cítím, ale nemyslím si, že by to bylo nějak něco hroznýho ještě, nebo takový ty drobný nějaký zranění se jako pořád ozývají. A co se týče té hlavy, já si nemyslím, no, já tím občas si říkám, právě když někam jdu a úplně zapomenu něco, že jo, nebo prostě něco hledám. Si to člověk začne spojovat. No, a když říkám, tak už to na mě došlo, tady už, ale pak se vlastně se tom bavím s kamarádama, který žádný bojový sport nedělá a je to úplně to samý, že jo, nebo i vlastně jsem taky, nebo třeba to, že jsem, já jsem dřív, jsem, když po chlastu jsem nikdy jako neměl okno, že jsem si vždycky všechno pamatoval, když jsem byl fakt jako zlitej na komplet, tak jsem si všechno pamatoval. A teďkon v posledních pár letech už jako se mi zastává, že přestanu, že si nepamatuju něco, no. Tak si říkám, tak mám to z těch fightů, nemám to z toho. Už být věkem, no. No a právě pak jsem se o tom bavím s kamarádama a ty řeknu taky úplně, mám to úplně stejně. Takže snad je to v pohodě, no. Mě docela překvapilo taky v tom rozhovoru, co zmiňoval Martin, že tě vlastně po knockoutu vzali na preventivní CTčko a vyšetření hlavy. To je po každý? Jo, po každý, když jsem dostal jako KO nebo technický KO. Při zápase, tak mě tam vzali. No. A to bylo jenom v UFC, anebo i tady v OKTAGONu? Tak v OKTAGONu jsem dostal, jsem KO nedostal, tam jsem dostal, myslím, zmenou čele se tam mě teda
do nemocnice vzali, to, to celkem chtělo. To byl rád. Ne, ale obecně, jako jestli to tak platí, že prostě pokaždý, když někdo dostane KO, tak automaticky jde na CTčko hlavy do nemocnice. Jestli to je v oktagonu, to nevím. Protože mně to přijde, že to je docela silná dávka radioaktivního záření a pokud by někdo jako často prořával, tak za chvíli ty varo by dostal takovou dávku, jak kdyby, já nevím, jak kdyby žil v Černobylu. To nevím ani, já to jsem ani nevěděl, že to CTčko je nějaký škodlivý, ale tak měl jsem za, jako tohle není na mě, abych to nějak rozhodil, že mám prostě, když tam jako je doktor, který řekne, že bych si to měl tam jít, tak se s ním nebudu hádat a půjdu tam, jo. To fakt nevím, no. A tak logicky to riziko asi toho, že by si mohl mít nějaké poškození, je asi vyšší než vlastně riziko toho, že dostaneš CTčko. Asi jo, no. Tak jako dává to smysl, no. Že asi, a asi si nechtěl říct na triko to, že by to, že by třeba něco zanedbali, že jo. Přesně tak. Obzvlášť v Americe, že jo. Že by, a že by kvůli tomu, že něco zanedbali, tam pak byla nějaký další zranění nebo trvalý následky, to by potom usoudili k smrti, že jo. To by si vysoudil potom jako starší. To u nás takhle asi nefunguje, no.